Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si zajedeme takovou moji speciální vymyšlenou linku v Simtu. Pojedeme z Plané na Antonína Barcala takovou speciální trasou. Tuhle linku jsem vymyslel tak asi 2 dny dozadu, několikrát jsem ji jel. Říkám tomu ultimátní školní linka. A je to docela zajímavý, protože ono to vlastně jede z té Plané, tady to prostě nabere důchodce a jede to přes Proseč, tam je škola, nabere to děcka, pak to jede přes velký sídliště na Hájích a přes hypermarket, tam vystoupí děcka a důchodci a pak to zase na Borovecký nabere děcka ze školy a na sídliště do Rolevek. Tak asi můžeme rovnou začít, hodíme si pohled do kabiny. Dneska pojedeme takhle s 32 TR z Jihlavy. Tohle ty NSK za mě jsou jako nejhezčí a nejfunkčnější vozy, jo. Vidíte tady prostě ta kabina, jak to je jako fakt hezky udělaný. To třeba ostatní vozy nemají. Takže asi můžeme nastartovat. Většinou, tak polovina linky se jezdí na baterky, až na háje hypermarket se nasazujou. Tak můžeme nastartovat. Teď nám to pípe, zapneme baterky. Máme baterky, dáme si teda vnitřní pohled, tady už se nám rozsvicují ty kontrolky. Zařadíme dopředu, odbrzdíme a můžeme jet. Tady je první zastávka, Planá. A právě když jdeme takhle ty vymyšlené linky, tak bohužel nemáme panely. Ona je možnost si ty panely pak nějak vytvořit, ale já s tím neumím. A je s tím dost sraní. Takže já jezdím takhle prostě na manipulační jízdu. Já jsem té mojí vymyšlené lince přiřadil číslo 52. A vymyslel jsem to tak, že třeba normální autobusové linky je 20 až 40, pak jsou jako 60, to jsou příměstský, a 70. A 70 jsou jako na různý festivaly, jo, na Digisync. A tak já jsem přiřadil 50, protože to byla jediná volná a 50 je docela hezký číslo, tak tohle linka 52, protože mi přijde 52 jako takový hezký číslo a někdy možná zavedeme víc školních linek, tak hele, tak asi už to nebudu nějak okecávat dál, tady nám jede tramvaj, můžeme zavřít dveře, tady moc jako žádný jízdní řád není, jo, takže nemusíme vůbec spěchat, tak, příští zastávka, Darovanská. Když tak, já se v budoucnu budu snažit vydávat víc videí, jo, třeba aspoň jedno denně, ať už ze Simtu, z Mipolu nebo nějaký tutoriál. Klidně, já budu moc rád za jakýkoliv komentář, jakéhokoliv typu, jo, klidně mi napište, že jsem prostě debil, ale aspoň tam něco bude, já jsem rád za komentáře, upřímně. Tak, Darovanská. A tady by normální 14 jela doprava, ale my nejsme 14, my jsme 52. Jedeme rovně, ale tam právě tam rovně nejsou zastávky. A to jsem vyřešil tak jako zajímavě, že jsem si tam zřídil svoje zastávky. Sice tam není označník, ale prostě tam zastavuju. Příští zastávka ke Kalichu. No a právě jsem vzal jméno tramvajové zastávky a zastavu tedy na hlavní silnici. Ale vždycky se snažím ty nové zastávky zařízet tam, kde to aspoň je nějak možný, jo. Ke Kalichu. Tady zastavujeme takhle tady. Jo, mně se docela ty jihlavský líbí, je to taková pěkná kombinace barev. Není to nejhezčí, ale je to pěkný. Jo, když tak, tady ty žlutý baráčky s tím hřištěm, to je ta škola nebo školka a prostě
Já si myslím, že tohle je fakt dobrý nápad jako linka a mohlo by to klidně být i oficiální linka. Příští zastávka, Podsednická. Tak, zase jsem ukradl jméno tramvajové zastávce. No, tak já jako doufám, že aspoň na tohle se bude někdo aspoň koukat. Já mám teďka, je používám víc jako screen recordu, záleží na tom, co vlastně natáčím. Tak, tady Podsednická. Tak, tady byly takhle dvě neexistující zastávky. A teď už bude zastávka na Bukovině a už se pak vrátíme na Háje. Tady je taková nepropracovaná část mapy, protože tady vlastně originálně žádná linka nejezdí a ani vlastně není důvod tady něco dávat, jo. Jsou tady jenom nějaký baráky kvůli té tramvajové trati tady vedle. A já upřímně tuhletu linku jezdím rád, myslím si, že je fajn si občas odpočinout takhle na vlastní lince. Tak doufám, že se vám tohle video bude nějak líbit, že to není nějak nudný. Já jsem takhle novej, tak se snažím nejvíc jako vydávat videa každý den a nějak zaujmout, jo. Učím se dělat thumbnaily. Když tak, jestli máte zájem o hlášení z nějakých linek z toho Mipolu, klidně napište do komentářů a jako budu jedině rád, když mi tam něco napíšete a klidně vám natočím jakoukoliv linku od dopravního podniku, jo. Bohužel tam třeba Aranea nebo Arriva není. Tak, Háje rozcestí. Tak. Tady jde vidět, že máme ještě docela dost baterky. Tyjo, ale jak se na to takhle koukám, že to je fakt jako že se mi to hodně líbí. Škoda, že to není interaktivní ta kabina, že bych si tady jako mačkal tou šipečkou ty tlačítka. Nebo tady tento Telmax, nebo co to je. Jo, ne, to je kasa, ne? Ne, to je Telmax nějaký, tak proč je tady další? To taky nedává smysl upřímně. Dobrý, už to tady nebudeme nějak řešit, pojedeme. A teď vlastně si možná jste si říkali, jak jsem říkal, že nasazujeme trole až na hypermarketu, ale vy jste si možná říkali, že to je vlastně možný už tady na sídlišti, jo? Že teďka jedeme na sídliště a tady už jsou nad námi trole. No, je to o to, vlastně můžeme je nasadit až na hypermarketu, protože ty troleje na tom kruhovém objezdu nejsou přizpůsobeny pro linky, které jezdí jako tady na tom kruhovém objezdu rovně. Takže tam není ani výhybka, takže bychom je museli na kruháči sundávat a nandávat a to moc jako nejde. Tak, Háje sídliště. Tady bychom je mohli jako nandávat už, ale jako pak bychom je hned sundali před tím kruháčem a byla by to docela blbost, jo. Když tak ještě, já jsem teda vymyslel, že ta 52 má vlastně 3 konečné, nebo 4. Plana a Antonína Barcela, to jsou ty jako klasické. A pak Háje sídliště, prostě se otočí na kruháči, ale jako s baterkama. Jo, tady jde vidět, že to není přizpůsobeny ty trole pro to, aby jsme tady jeli jako z Hájí takhle doprava. No. A pak je ještě jedna konečná a to je tady na hypermarketu. A tady se dá jako zajímavě otočit, to klidně natočím někdy video ještě jako z trasy jenom na hypermarket. Tady je vlastně takový způsob toho otočení, že my tady pojedeme tam, vidíte tady to parkoviště, tak my pojedeme na tu rovnou cestu, tam zajedeme a pak zacouváme tamhle a vlastně se takhle jako jak tramvaj na trojúhelníku se tady vytočíme. Jako samozřejmě by to šlo nějak se tady, jako kdyby tam nebyly parkovaný ty auta, tak bychom se normálně vytočili jako bez trojúhelníku na tom parkovišti, ale auta tam jsou, tady do téhle části se nedá vyjet tady mezi tyhle ty dvě auta.
Takže to je fakt těžký, no. Já si nasadím trole teďka. To musíte mít jako dobrý zrak na to, abyste rozpoznali, kdy už to je dobrý. Tak, dobrý. Vypneme baterky. Dobrý, máme to. A můžeme pokračovat. Jedeme teďka příští zastávku v osadách. Když tak ještě nějaký jako další lore, jak vznikala tato linka, tak původně vlastně neměla jezdit na Antonína Barcela, ale na Výsluní. A tam by se měla otáčet taky v trojúhelníku. Jo. A když tak ještě možná si říkáte, jak se vlastně otočím na Antonína Barcela, protože Antonína Barcela je taková debilní konečná. Ona vlastně, ta konečná, tam není žádná točna, jo. To je prostě jednosměrná konečná pro 16. Ale já jsem tam našel tak jako způsoby, jak se tam vytočit v trojúhelníku. Takže by to jako jde to. Už jsem to jednou jel. Ještě další lore. Byly plány prodloužit linku ještě z Plané, že by nekončila v Plané, ale jela by ještě na další vymyšlenou zastávku na Planák Přehradě. Protože v Plané je možná taková odbočka a ta odbočka právě že vede tam dolů k té přehradě, která je tam je. A tam je právě jakože silnice, jsou tam takové hezké serpentíny a dalo by se tam jako jet, jo. A to je jako hezké, ale je tam jeden problém. Ta silnice v jednu chvíli prostě přestane, prostě tam je konec silnice, pak je hrozně prudký kopec a pak ta silnice zase začíná na rovině a dojede k té přehradě. A já jsem to zkoušel jednou jet a za prvý, když se ten prudký kopec jako sjede, tak už se jako nevyjede a když se sjede, tak jakože se strašně jako rozjede a je zmatek. Ten synth neumí moc pracovat s kopcema prudkejma, což jakože chápu, no. Je to prostě jako tohle není vůbec jako BeamNG Drive, jo. Ta hra nebyla udělána na to, aby jsme si jezdili z kopce 1000 km a někde mimo mapu, jo. Ale prostě to není jakože vhodný pro to a já bych to tam klidně i vedl, našel jsem tam jak se otočit a myslím, že by to bylo super, ale nejde to bohužel. Tak snad někdy bude třeba nějaký vylepšení a prostě bude aspoň nějaká jednoduchá silnice, která propojí klidně jako Planou až do Oseka. Jako do Oseka trolejbus by byl fakt hustý, no. Tak, Antonína Barcela a jsme na konečné. Tak. To bylo poměrně rychlé, ale ještě vám ukážu, jak se tady otočím. Když jsem plánoval, jak se tady otočit, tak mě hodně napadlo využít tady to parkoviště nalevo, ale tam bych teďka už nedokázal vyjet, když už jsem zastavený takhle. Takže mám takový speciální styl, jo. Teďka si dám trole, zapneme baterky a rozjedeme se rovně. Koukáme už tady do zrcátka, nic nejde. Tak a tady jedeme jakože do Borovce. A teď je tady právě to místo, kde se jako otáčíme v tom trojúhelníku, jo. Já tady zajedu. Takhle tady zajedu. Tady klidně můžu mít pauzu, jo. A tyjo, počkat. Teď jsem našel ještě lepší místo, kde se to... Tak normálně teďka doteď, když jsem to jel poprvé, tak jsem se tady otočil jako do trojúhelníku, ale teď mi došlo, že tam je myčka. Takže my můžeme prostě zajet tady do myčky.
Jo. Tady odbočíme. A tady je dost místa pro ten trolejbus, aby jsme se jako vytočili, si myslím. Jak jsme to zvládli, trošku jsem se asi škrábnul. Nějak to jako jde se tady otočit, hele. No dost blbě, hele, no. Dobrý, tak tady bychom někde pauzovali a já se s vámi asi loučím. Děkuji za zhlédnutí, napište jakýkoliv komentář, prosím. Nemusíte, samozřejmě vás nenutím, jako ocenil bych to, byl bych fakt rád. Doufám, že jste si tady tu jízdu užili, že jsem vás třeba inspiroval k taky vymyšlení své linky. Jestli jste někdy nějakou linku taky vymysleli, tak klidně mi napište do komentářů, budu jedině rád. Třeba si ji klidně zajedu, takže klidně jakýkoliv nápad na video, klidně mi napište do komentářů, budu doopravdy jedině rád. Takže mějte se moc hezky a já se s vámi tedy loučím. Ahoj!